něko, ano, co to bude, čáte, co to bude. Počkej, ho vytáhnu na provázku. A nebo to byl Pemper, budou to Pemper, Pemper. Ne, ho vytáhnu na provázku, tak pojď. Výborně, vete to se. Tak pojď. A máme tady... No jo, máme tady... Máme tady maškarní reklamní společnost a natáčíme videoklipy. A máme tady Vátko Čerma Kočky. Počím to. Výborně. My vám nabízíme vyváženou, jedinou vyváženou potravu pro kočky. A točím to z detailu. Je to viskas. Z detailu. Je plná vitaminů, minerálů, kousků masa. Prostě kočky by kupovali viskas. Paninko. Ano, přátelé, kočky, jedině viskas. Kočky, jedině viskas. Protože mokré jsou vlastně suché. Ano, jsou to Plenky Pampers. Nyní si je vyzkoušíme. Můj Jervý se mi každou noc počurává. Dáme mu Plenky. Hervíno. Hervíne, pěkně spí. Spí, výborně. Můj Jervý se ráno probouzí. Není opruzený, usmívá se. Můj Jervý je spokojený, protože používá Plenky Pampers. A nyní si je vyzkoušíme. Hervíne, určitě si močil celou noc. Ano, jsou to Plenky Pampers. Hervíne, ty jsi promočil i Plenky Pampers. Erwin, už je nechceme. Já musím pojít. Prostě stůj. Tak jo, no a tady se sformujeme a vem to. Já jdu v pion, tady. Petře, teď se pěkně sformujeme, jo, ať jdou, ať děka. Můžu vyfotit. Ale je to cik, že? No jo, to je on. Thank you.
Give me some cheese.